Dělení dvěma, strana 9, cvičení dvě, přečteme si zadání. Znázorněte, vypočítejte a napište odpověď. Přečteme si zadání slovní úlohy. Dvanáct žáků se rozdělilo do skupin po dvou žácích. Kolik skupin žáci vytvořili, pustíme se do doplňování zápisu. Celkem žáků. Tady se píše, že by jich mělo být 12. Mám jich tady 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Výborně. 12 žáků je připravených. Žáků ve skupině rozdělil do skupin po dvou žácích, čili v jedné skupině jsou dva žáci a my to hnedka uděláme. Takže jedna skupinka, dva žáci, další skupinka Dvojice, další dvojice, další dvojice, ještě jedna dvojice a ještě jedna dvojice. Výpočet. Dvanáct žáků jsme dělili po dvou žácích do skupinky. Vytvořili jsme dvojice. Kolik skupin jsme vytvořili? Jedna, Druhá, třetí, čtvrtá, pátá, šestá. Dvanáct děleno dvěma rovná se šest. Otázka. Kolik skupin žáci vytvořili. Žáci vytvořili šest skupin. Žáci, velké písmeno na začátku je ty. Žáci, se měká souhláska. Žáci. Vytvořili. To se raději podívám. Tady po v je tvrdé I předpona. V t, vo, ř. Měkká souhláska. Vytvořili měkké I, protože žáci vytvořili šest skupin. Skupin. Skupin měkké I není ve výjmenovaných slovech. Skupin. Konec světy. Tečka. Tohle byla zajímavá slovní úloha. Tak máme všechno znázorněno, vypočítáno. Žáci vytvořili šest skupin. I odpověď máme správně. Tak se dejte do práce.